Ahoj! Takže konečně tady máme video s mým pokojem, kde vám můžu ukázat vlastně můj pokojíček, co kde mám, co kde skladuju. A hlavně důležitý, jsem si konečně uklidila, takže tady nebude takový bordel. Takže jdeme na to. Takže jako první tady máme můj stůl. Moment, já tady dám. Ups. Ahoj. Tady máme a takhle vypadá můj stůl. Tady pracuju, tady dělám videa. A tady mám počítač, telefon, kalendář. Tady, když se podíváte do rohu, tady mám nacpaný tušky na oči, anebo na rty. Tady mám svíčku, dragon fruit. Pak tady mám další dvě propisky a pak tady mám vlastně štětce. Tady make-up setting spray, krém na ruce, jo, kodely. Tady tohle mám na exém, protože mám na prstě exém. Tady mám pak diář různý a teďka tady dole mám make-upy a jo, tady když se podíváte, tady ještě tady takováhle vlastně věcička, jo, kde já ještě mám naskladaný make-up, tady mám pudr, jo, takže prostě foťák, kterým většinou nahrávám videa. Tady první šuplík mám borčus, tam se nedívejte. Tady v tomhle šuplíku mám fén, jo, kartáče různý, žehličku na vlasy od JHD, jo, tady mám práčky. Teďka tady mám vlastně ve stole takový, jo, prostě vydělávací věc na klávesnici. Tady mám většinou daný tyhle dvě palety, což tady tahle je od Bare Minerals, Finer Things, ta druhá je September Issue. Tady ty barvy jsou naprosto perfektní, skvěle drží. Tady mám paint poty od MACu, jo, vidíte různé barvy, takže to já mám tady většinou. Teďka tady máme různé korektory, jo, tady mám na obočí, tady Burberry stíny oční. Teďka tady mám od MACu palety očních stínů. Tady jsou hrtěnky, které používám momentálně nejčastěji. Zde máme NARS, jo, různý oční stíny, oční dua, nebo prostě od NARS. Tady mám Orgasm Blush, tvářenku. Tady mám řasenky. Tady jsou pigmenty. Jo, tady je glitter, pak linka oční. Tam jsou různé linky třpitivý na oči. Tady máme tušky, které používám naprosto nejčastěji. Tady je pak Urban Decay Naked paleta. Tady mám make-up, který používám nejčastěji, což je Vitalumier Aqua. Tady máme pak pudr od Chanelu. Jo, tady Urban Decay a Shadow Primer Potion. Tady primer pod make-up Beauty Flash Bomb. Tady mám 3 rtěnky od Burberry. Což tady to musíte vidět, to vám musím říct, tady to je naprosto úžasná barva. To je, co to je? To je Lip Cover Bright Plum. To je úplně perfektní. Pak jinak tady mám 2 palety od Dioru. Když to otevřem, kukuc. No, takže to je tady vlastně tady takový všechno. Teďka tady u toho topení, jo, tady mám vlastně koše. Tady mám nacpaný v rohu prostě ty na recyklování, jeden je recyklovací, druhý je prostě normální. Teďka, když jdeme dál, tady mám gauč, na kterým naprosto nikdy nesedím. Teďka tady jsou dveře a tady je takový, já nevím, spíš jakýsi skladiště, jo. Tady vidíte, mám krabice s kosmetikou a tady, když se podíváme, jo, tam mám prostě naskladané kosmetiky, věci, které momentálně nepoužívám, jo, knížky různý, Listerín, tady pak mám takový medicínský kabinet, že tady mám vlastně všechny léky, většina jich z Česka. Tady pak mám sluchátka,
Dál tady mám deky a teďka tady tohle už je vlastně Segřiny, kde ona dává si svůj bordel a dárky a taky různé věci. Prostě tady nikde nikdo nechodí, takže je tam borčus. Tady vlastně tyhle dveře vedou do baráku a tyhle jo, tam prostě jsou tomu říkáme rakve, no, takže dál tady můžete vidět, tady mám takovou televizu, na kterou se zase nikdy nedívám. Teďka tam mám tady mám matraci, jo, DVD player a dokonce myslím ještě na kazety, je to strašně starý. Tady máme fotky, Gábinka, Izabelka, jo, svíčku, kokina. Teďka, když jdete, tady mám výhled na park. Vlastně tady máme před barákem takový park. Tady pak dole auto. Dál tady mám vlastně vedle té televize, tady mám takovýhle dřevěný cosi, tady mám dole mám činky, tady můžete vidět, mám naskladaný vody, jo, tady mám víceméně prostě fotky, jo, svíčky, tady mám různé šperky, tady na krk, jo, to už jsem vám ukazovala, tady vlastně mám na náušnice, na uši. Tady mám pak na ruce náramky a tady mám pak na krk náhrdelníky. Tady jsou taky ještě na krk, jo, tady mám fotky, tady jsou se ségrou, tady když jsem byla v New Yorku, jo, tady různý medvědy a tam já jsem s Peťou. Teďka tady v prvním šuflíku mám laky a takové víceméně borčus, je tam naházený, protože už tam nemám místo. Tady mám taky takovou lékárničku. Tady mám Insanity a různé takové věci, jakoby do kanceláře, jo, různé tušky a propisky. No, tady mám pak pyžama. To ani nejde vydělat, jak je to plný. Teďka, když jdeme semka, tady jsou dveře další. A tady mám první šatník. Jo, takže tady většinou... Tady mám tílka, tady mám mikiny nebo svetry, který moc nenosím, tady jsou kraťase, tam ještě jsou mikiny. Tady se podíváte dozadu, tam už se vůbec nedá dostat, takže tam nic není. Teďka tady mám bundy, jo, různý, tady většinou si dávám šaty, jo, tady mám plno hader, tady mám další šaty. Tady tyhle se mě líbí, jsou super. Ty jsou z Monsunu, vypadají skvěle. Tady mám pak sukínky, jo, tady takový krátký, většina z Abercrombie. Tady takovou s puntíkama. Tady mám s proužkama, jo, tady tmavě modrá, taková krajková. Teďka tady dole mám takový borčus, víceméně. Tady mám jídlo, jo, prostě na mlsání a tak. Tady mám ťapky, víno jakýsi, vůbec nevím, co tam mám. Tady mám pak vzadu baťohy naházený, jo, tady se zase prostě nejde dostat dozadu moc, takže je to tam docela naházený všechno. No. A teďka tady vlastně mám postýlku, jsem se tak hezky uklidila. A teďka tady mám další takový peřináč, nebo co? Tady mám koš na špinavý prádlo, tady mám kabelku, teďka tady nahoře můžete vidět všechny moje parfémy. Tady mám parfémy, které jsou testry, hodinky, klíče, tady mám tady takový náušnice, nebo na prstínky vlastně. Tady mám vlastně jakoby věci, které já nejvíc používám. Jo, takový třpitivý, já mám prostě ráda takový třpitivý šperky. Teďka tady mám různé sponky, jo, tady mám vlastně tady ty parfémy, které můžete vidět vlastně, když se podíváte tady. Tady se podívejte, tady můžete kliknout, podívat se na všechny moje parfémy. Tady mám křišťálovou vázu, hrušky ještě mám nedojedený. Tady mám ponožky,
Vedle toho mám podprsenky, spodní prádlo. Tady pak mám tady mám labela, tyčinky do uší, gumičky, peněženku, hřebínky, brejle. A tady mám pak sponky, jo, tady peněženku, kterou nepoužívám. A kapesníky, jo, různý kabele, tady mám věci do vlasu, takže tady to je víceméně do vlasu takový. Pak tady můžete vidět, tady mám kabele a mám tady takový prostě sešity, jo, nudný šuplík. Pak v dalším tady mám deštník, tady mám kabelku tu malou. Pak tady mám ještě nějaký cukrlata. V posledním tady mám punčocháče různý a plavky. A tady mám vlastně tepláky. Teďka, když se přesuneme semhle, tady mám zase fotku. A tady mám různý prostě účty, jo, věci takový. Tady mám ponožky huňatý. Tady pak mám různý CDčka na foťák, nabíječky, taky kraviny. No, takže to by bylo. Teďka tady mám další dveře. A tady vlastně mám šatník, který používám jakoby nejčastěji. Jo, věci prostě, které nejčastěji používám. Tady mám naskládaný svetry a mikiny. Tady mám různé pásky. Tady jsou šály. Jo, já vím, mám tady trochu borčus. Pak tady jsou trička s krátkým rukávem. Jo. Ono to jde až úplně tady dolů, ale tam už se nejde dostat přesto. Pak tady mám trička nebo takový tenký svetýrky s dlouhým rukávem. Jo. Tady trička, svetr, tričko. Jo, prostě milion triček. Teďka tady mám věci vlastně, které jakoby mám roznošený, jo, tady mám různý košile, hromadu riflí, tady mám bundu, tady mám ty moje barevné gatě, jo, zelený, žlutý, tady mám další gatě, kraťase, jo, bílý gatě, jo, šálu. Teďka tady, když se podíváme dolů, tak tady mám naskládaný trička a mikiny, které nosím na doma. Tady mám naházené věci na cvičení. Tady mám pak daný kabelky vzadu. Jo, teďka tady vlastně furt můžete vidět, tady mám víceméně mikiny, svetry, košile, další svetr. Jo, až úplně tady dozadu, kam nejdál se jde dostat. A teďka, jak já to vlastně dělám, je, že většinou v létě prostě vždycky udělám takový generální úklid, jo, že vydělám všechny věci, vytahám oblečení, které prostě nenosím, jo, a třeba dám to někomu a vlastně trochu to pouklidím, protože já to tam většinou takhle hážu, prostě to, tak jak to beru to oblečení, tak jako moc se tady neobtěžuju to rovnat, jo, takže vždycky jednou za rok to srovnám, takže teďka, když se takhle podíváte, vlastně tady je jedny dveře, druhé dveře, jo, takže tady se jde do koupelny. Jsem si tady taky uklidila. Takže tady mám ručník na obličej, ručník na ruce, na tělo, tam mám váhu. Tady pak mám naskládaný boty. Jo, vlastně to je sprchový kout, toto, ale protože mě tady neteče teplá voda, nebo než se mi to dostane až úplně do toho nejvyššího patra ke mně, tak je to zhruba 10 minut, než to začne být vůbec teplý, takže já si beru věci na sprchování a víceméně chodím dolů se sprchovat. Jo, tady mám různé boty, tady krabice, jo, hromadu krabic, takže to zavřeme. To zavřeme. Teďka tady máme, ahoj. Tady mám zrcadlo, tady se můžete podívat a mám tady takovýhle vánoční ozdoby, nevím proč to tam mám přes celý rok, ale mám to tam. Tady máme vlastně v koutu, mám věci, které nejvíc používám.
Tady je Caudalie, krém na tělo, Moroccan Oil, Hairspray. Tady prázdná flaška, vyšší, tady takovýhle různý krémy. Od Macu mám na štětce. A teďka tady mám Tangle Teaser, protože ten používám furt. Tady mám různý hřebínky. Jo, tady mám ten jontovej. Tady mám s takovýma chlupama. Tady mám exfoliant. Teďka tady mám v tomhle naházený věci, které používám na obličej. Většinu teda. Nebo pak jakoby na tělo. Tady mám rukavicu, protože se teďka musím sprchovat s rukavicí, protože mám ekzém na prstu a voda mi na to dělá špatně. Tady mám masku na obličej, tady tohle je naprosto perfektní od Darphin. Pak tady na obličej si dávám od Darphin Rose Aromatic Care, což je něco jakoby sérum. Tady mám pod paže, mám tady tohle od La Roche-Posay. Pak další, všechno nám to tu padá. Další mám pod paže tady tohle. A teďka, co na obličej teďka používám, je tady ten krém od Embryolisse. To je Light Cream Concentrate, je to pro všechny typy pletí. Je to naprosto perfektní krém na obličej, opravdu doporučuju. Jo, takže až dopoužívám všechny ty ostatní krémy, co mám ještě schovaný na vypoužívání, tak koupím novej. Tady mám od Caudalie sérum. SOS Thirst Quenching Serum pro dehydrovanou pleť. To je taky naprosto perfektní. Teďka tady mám krém od Darphin, který si dávám na noc. Tady mám čelenku, protože mám afinu, takže mi to leze do obličeje vždycky, když si uklízím obličej. Teďka tady mám scrub na rty od Lush s mintem, ten skvěle voní. Tady pak mám na noc ty takovýhle od Phyto Secret de Nuit. A vlastně to se dává na vlasy přes noc, jo, to takový jakoby krém. A teďka tady můžete vidět, tady mám Clarisonic, mám tady k tomu od Caudalie Gentle Cleanser, který používám s tím. Teďka tady mám kartáčky, tady mám kartáčky na zuby, které používám většinou ráno, večer používám tady tenhle elektrický, tady mám zubní pastu Elmex, tady mám mýdlo, L'Occitane, tak mýdlo, tady mám Listerine, tady používám na odličování make-upu, tady tohle, což jsem na to dělala recenzi, je Shuemura Skin Purifier, je to olej, naprosto skvělý to je. Další, tady mám odličovací mlíko od Darphin, tady v tomhle tom mám nacpanou Biodermu a tady mám pak tonik od Caudalie, což je normálně toning lotion. Dál tady mám takovou krabici, ve které mám make-up, který momentálně nepoužívám. Jo, tady mám nějaký řasy. Ještě jsem to neskoušela, takže uvidíme, jak to dopadne. Jo, mám tady víceméně, tady mám make-upy, který teďka nepoužívám, protože na to jsou moc bledá. Tady mám nachystaný mýdlo, který začnu používat, až dopoužívám. Tady mám rtěnky. Tady mám od Chanelu, tady ty jejich tady ty, podíváme se, co tady máme, tady takovýhle. Jo, takže teď tady mám nacpaný, pak teďka jdeme dolů, křupou mi kolena. Tady mám nachystaný další krém od Darphinu, který budu teďka za chvíli používat, protože tam ten už mi dochází. Jo, tady mám nachystaný od Caudalie SPF 15, což je vlastně krém na obličej. Když jdu ven, tak používám od Garnieru Mineral Fresh, vlastně antiperspirant. Jo, tady můžete vidět, mám různé masky, nabíječku na Clarisonic, pak tady dole mám tady takovouhle paletu glitteru od NYX. Jinak nic moc zajímavého, tam nic není. Tady mám kosmetiku, kterou používám momentálně. Jo, takže tady můžeme vidět. Moment, začneme odsaď. Tady
můžeme vidět nail polish remover, tady mám pěnu na holení, tady mám od Kerastase na proti teplu, tady mám Kerastase Huile Celeste, nebo jak se to čte, to mám vlastně většinou používám v létě, když chci mít krásný vlasy a lesklý, tak tohle to použiju. Další, tady mám Elixir Ultimate, ten už mám taky v půlce, teď tady mám neotevřený kondicionér. Tenhle ten není moc dobrý, takže nedoporučovala bych vám to kupovat. Tohle nedělá moc dobrý vlasy, tady ten kondicionér od L'Occitane. Pak další tady mám Ojon na, jak to jmenuje, Thickening Spray. Tady mám od Phytobalm Volume, to je naprosto perfektní věc. 100% doporučuji koupit. Tady mám od Kerastase pěnu Volumactive na zvětšení objemu vlasů. Pak tady mám Moroccan Oil. Ne, Macadamia, sorry. Macadamian Oil. A tady mám různé věci. Tady mám pak, stejně to tady popadá určitě. Tady mám teďka šampon, který budu používat. Ten jsem ale ještě nevyzkoušela, takže nevím, jaký je. Tady mám scrub, tady mám na holení, masku na vlasy, shower gel. Teďka vám ukážu. Tady mám takovýhle scrub, což je himalajská růžová sůl, to detox. Pokud chcete mít obrovský objem vlasů, tak rozhodně tady tu Shuemura Art of Hair Muroto Volume, to je vlastně taková maska gelová jakoby a to teda dělá opravdu volume. To byste se až divili. A to je vlastně všechno. Takže vám moc děkuji za koukání. Tohle jste vlastně viděli můj pokoj, jak to u mě vypadá, když je to tady uklizený. Nechtějte to vidět, kdyby to nebylo uklizený, to byla hrozně, já tady mám bordel většinou. Ale děkuji za koukání a jestli se vám líbí můj pokoj, tak mi dejte like a jinak se mějte pěkně, ahoj.